Fotografický projekt První republika, to je naše první téma, o kterém si budu povídat mimo jiné s fotografem Angelo Purgertem. Já se musím podívat, protože bych vám to zkazil. Dobrý večer. Aneška Kervicerová, to je naše stará známá z Černého divadla. Je to pro mě záhadou, jak jste se z Černého divadla stala modelkou, o tom si určitě víc povíme. A Jan Havlovic, což je krásná tvář a nejen taková tvář roku, je to tak? Letošního? Jo, je to tak. Letošního tvář roku, takže tu si pořádně prohlédněte. Toto je tvář roku, nikoliv ta moje, ale tady Jana. Tak asi první otázka půjde na pana Angela. Jak ten projekt vznikl, co bylo hlavním impulzem vůbec pro vznik tohoto projektu? Tak ten projekt vznikl vlastně tak, že v roce 2009 jsem šel jednou kolem prodejny, kde byly prvorepublikové šaty. A tak jsem si nějak říkal, že bych mohl vytvořit něco trošku jiného a originálního, než je vidět v dnešním světě, protože dnešní obálky časopisů nebo i časopisy zdobí spíš bych řekl takový, je tam jakoby podtext trošku sexu nebo násilí a chtěl jsem trošičku to vrátit do takové té doby elegantnosti, krásné architektury, kdy ty mravy byly trošičku slušnější než dneska, kdy lidi k sobě měli blíž, takže to byl ten první impuls. Zároveň mě napadlo, že by ten projekt teda mohl být i charitativní a že by to mohl pomoct, protože pomoc je potřeba všude. Mm-hmm. Jakým způsobem tento projekt pomáhá, když je charitativní? Tento projekt vlastně pomáhá, udělal jsem to nakonec tak, že to nepomáhá pouze jedné organizaci, ale vlastně konají se fotografické výstavy jak v České republice, tak i v zahraničí. A pomáhá to vždycky v místě toho konání výstavy. Mm-hmm. Takže vlastně v podstatě vždycky v místě, kde se ta výstava koná, tak tam vybereme v té oblasti nějaký dětský domov, nebo to pomáhá na mentálně fyzicky postižené děti, hematologii, onkologii, tam, kde je to nejvíc potřeba, tak v tom místě, že ty lidi tam mají i k tomu blíž pomoci. My jsme teď viděli některé ty výsledné fotografie. Jak dlouho trvá na focení takových fotografií? Tak ten projekt... Já ještě ukážu nějaké další. Ten projekt trval teda celý rok, takže fotografovali jsme to rok. V podstatě se fotografovalo celý rok jeden den v týdnu. Takže to bylo velmi náročné, protože na tom projektu vlastně spolupracovalo i zhruba 80 lidí. Ať se to vezme vlastně od vizážistek, kadeřnic, stylistů, modelů až po postproces, takže opravdu ten tým byl poměrně velký a tím, že jsme fotografovali na rozličných lokalitách, vždycky jsme se snažili vybírat ty lokality, kde se lidé za první republiky nejvíce společensky scházeli, tak bylo poměrně to náročný celý na ten time managing. Aneško, prozraďte mi, jak se z vás stala modelka, já vás znám opravdu od z divadla, z Černého divadla, takže jak jste se dostala k tomuto? Tak ono už to probíhá tak jako několik let a dostala jsem se k tomu tak, že mě oslovila skautka na ulici, jestli bych nechtěla dělat. Skautka na ulici, to je krásný. Říká, no, skautové modelingový. Tak. Byla jste taky skautkou? No, nebyla. Nebyla, nevyzařilo z vás skautství. Takže, že si řekla, a pozor, kolegyně skautka, nabídnu jí job. Ne. Ne, takhle to nefunguje. V čem je pro vás ta práce zajímavá, když to není vaše prioritní práce, práce jakoby modelky? Tak mě na tom baví to, že vždycky se člověk dostane do trošičku jiné role. Není to přímo jakoby herectví, to samozřejmě není, to je úplně jiná role. Ale taky člověk dostane jakoby jinou tvář. Tak jednoduše, no. Jane, vy budete určitě výmluvnější, jak byste se dostal k tomuto projektu. A vy jste profesionální model. Předpokládám, že jste tak hezky toho nastylovaný. Tak určitě. Profesionální model, ale podle čeho jste posuzuje, jestli jsem profesionální nebo ne. Vypadá to tak strašně upraveně, na rozdíl třeba pode mě, a to mám na to tým lidí, kteří se o to snaží, aby vypadal upraveně. Já odpovím spíš na tu otázku, to bude jednodušší, jak jsem se dostal k tomu projektu. Pamatuju si, že jsem... Ne, to nemůžu říct, to by vlastně řekl, že jsem porušil zákon. Ježišmarja, to je nějaké složité. No, Angelo Purgert mi volal z ničeho nic, trošku jsem byl překvapený a zeptal se mě, jestli bych se chtěl zúčastnit projektu, který je na bázi té první republiky. Vůbec jsem teda o tom nic nevěděl. Věděl jsem akorát, že už nějakou dobu točili, teda fotili. No a já jsem řekl, dobře, zkusím to, přišel jsem tam a já myslím, že první focení bylo v tom Café Louvre
jestli si dobře pamatuju, je to tak? První focení bylo v Imperiálu. V Obecním domě, pardon, v Obecním domě jsme byli poprvé. V Obecním domě, jo. Pane Angelo, já vás poprosím, já se omlouvám, ale za chvilku vypukne klip a já poprosím, jestli byste mi podal tu knihu, poprosím o spolupráci, protože my o ní budeme soutěžit a to tedy není cena ledajaká. Takže přátelé, pokud chcete tuto knihu, máme celkem dvě, není jich víc, takže byste si měli pospíšit. Pokud chcete tuto knihu, tak musíte zodpovědět soutěžní otázku. To je novinka, že jo? Většinou nemáme soutěžní otázky dneska, jo. Kdo byl, ale je opravdu hodně jednoduchá, kdo byl první československý prezident? Opakuji, kdo byl první československý prezident? Volejte na 222 520556, 222 520556 a teď vás čeká Adam Lambert. První republika je fotografický projekt, o kterém si teď povídám s Angelo Purkertem, Aneškou Kervitcerovou. Nepokazil jsem to a s Janem Havlovicem, neuvěřitelně náročné. No, součástí toho projektu je mimo jiné i tato kniha, o kterou soutěžíme, plus tady máte i nějaké, vidím, pohledy nebo... A pozor, zvoníme, že by... Halo, halo, slyšíme se? Ano, dobrý večer. Dobrý večer, s kým hovořím? Zuzana. Tak Zuzano, jaká je správná odpověď na otázku, kdo byl prvním československým prezidentem? Správná odpověď je T.G. Masaryk. Krásně, krásně. A vy se můžete těšit z této knihy, je vaše. Gratuluji vám a závidím tiše, já se bohužel té soutěži účastnit nemůžu. Závidím, tak pěkné pokoukání přeju. Mějte se krásně, nashledanou. Děkuji, nashledanou. Tak, jedna kniha je pryč a ta druhá, co jsem teď dostal zprávu z režie, už taky. Takže to byl teda fofr, to vám povím, že ani lístky na velké festivaly nejdou tak rychle pryč. Pojďme si říct, o co přišli ti, kteří se sem nedovolali včas. Co v té knize všechno najdem? Tak ta knížka je teda v česko-anglické verzi, je tam předmluva od pana Ladislava Špačka a v té knížce asi 91 fotografií z toho období první republiky, jsou tam fotografie jak portrétní, tak i vyfotografované v interiérech. Co kostýmy? Jak dlouho, nebo je složité sehnat vlastně na takové focení kostýmy, přece musí být dobové, takže to není úplně asi legrace. Já, abych se přiznal, tak úplně jsem nestudoval detailně ty kostýmy z první republiky, protože jsem chtěl trošku, aby ta svoje knížka měla jakoby svoji tvář, takže abych nebyl jako úplně ovlivněný. A v podstatě jsem nalezl prodejny, který vlastně mají své vintage kolekce a vlastně ty vintage kolekce nejsou to originály z té první republiky, ale jsou to vlastně kostýmy a šaty, které jsou inspirovány těmi šaty jasně. Z první republiky, ale je to šité v dnešní době. Přesto, Aneško, co móda z té doby, co vám říká, líbily se vám ty modely, vzala byste si to třeba, nevím, ven? Mně se to moc líbí a vzala bych si to na ples, ven asi normálně ne, ale na ples určitě. Jane, co vy? Jste prvorepublikový typ, pokud jde o módu. No, já jenom musím zmínit, protože Angelo hezky vyprávěl, jak se získávaly oblečení pro to focení, ale nezmínil, jak se získávalo pánské oblečení. Aha, jak se získávalo pánské oblečení? To vznikalo tak, že Angelo se mě zeptal, máš nějaké oblečení, co by se mohlo použít jako do první republiky, takže já jsem musel vždycky vytáhnout jako ze šatníku něco ze svého. A vy máte v šatníku věci, které by šly typovat na první republiku? Ne. Ale my jsme je krásně improvizovali. Jo. Používali jsme klasický košile a třeba i jakoby ne tak s dlouhým límečkem a udělali jsme jim stojec límeček, jenom jsme přežehlili vlastně ty konce, kam se potom ho dáte motyle, takže už to působilo strašně. A ještě jsme teda dodali z těch rekvizit tu špacírku, takovou tu hulku, co se nosila a pak hodinky cibule na řetízku, takže ono se to doladilo. Ale vypadá to neuvěřitelně teda autenticky, takže jste to pěkně nakamuflovali. Já
vám to uvěřil. Mě teda překvapilo ještě, že takhle na to navazujete, že když byly ty výstavy, tak já na těch výstavách jsem se snažil mluvit s lidma a ať tam byli lidi jako mladí, třeba ve věku 15 až 20, tak i ty lidi starí, říkali, že jim to nabozuje ty filmy pro pamětníky a že z toho mají ten pocit té plné publiky a to vlastně byla taková ta největší odměna pro nás, pro všechny. To byl váš cíl, že jo? No přesně, že jsme to úplně nekopírovali, ale přesto, že to vzbudilo ten pocit, který jsme chtěli v těch lidech. Angelo, prozraďte my, co nemáme tuto knihu, kde můžeme vaše fotografie vidět? Ty fotografie v současné době se teďka připravuje výstava, která půjde od 2. června do 30. července. To už je teď, to je pátek nebo sobota? To je sobota, od soboty to začíná do 30. července. Je to na Praze 5 v galerii Butovice. A vlastně ten finanční výtěžek z té výstavy bude věnován klinice dětské hematologie a onkologie v Praze v Motole. Takže výstava je prodejní. Výstava je prodejní a prodávají se tam jak fotografie, tak se tam prodává knížka, prodávají se tam i pohledy, záložky a to jsou vlastně ty věci, doprovodné materiály k té výstavě. Už víte, které charitativní projekty z toho výtěžku budou podpořeny? Tak z toho charitativního celkového projektu vlastně už bylo věnováno skoro 90 000 korun dohromady. Takže to jsme velmi spokojení s tím, že jsme mohli takhle dětem pomoct a vlastně už těch výstav proběhlo 5, takže vlastně už ty peníze byly věnovány například dětskému domovu v Dolních Počernicích, fond ohrožených dětí. Na Ukrajině, když jsme byli, tak tam to zase bylo Ústavu pro mentálně a fyzicky postižené děti. Já v té hromadě fotografií a knih vidím něco, co se tam leskne, což mě se líbí, mě se líbí lesklé věci. Tady nám prozraďte, co to je, to vypadá jako nějaká medaile nebo nějaké ocenění. Já jsem vlastně zkusil takovou trošku drzou věc, že některé ty fotografie jsem zaslal do soutěží, které jsou pod patronací Mezinárodní fotografické federace. To jsou soutěže, kde je většinou hodně fotografů, třeba tam bývá kolem 500 fotografů z 50 zemí. A jen tak jsem to prostě prubnul a v podstatě dvě fotografie z toho charitativního projektu získaly ty ocenění. Tady je vlastně bronzová medaile od Mezinárodní fotografické federace. A zde je to čestné uznání také od Mezinárodní fotografické federace. Takže vlastně tyto ocenění vlastně nám dodaly takový pocit, že ta práce byla kvalitně a dobře odvedená. Co vás, Angelo, čeká teď v následujících týdnech, měsících? Máte třeba rozdělaný nějaký podobný takhle velký projekt? Abych se přiznal, ten projekt v současné době žádný nemám. Ono teda ten rok práce na tom byl náročný. A teďka jsou i různě výstavy, protože vlastně České centra tento projekt vlastně zařadili i pro prezentaci České republiky v zahraničí. Takže v podstatě teďka se připravují ty výstavy. Už vlastně máme i na tento rok, i na příští rok by to mělo být v Sofii, po případě v Londýně. Takže v podstatě teďka pracuji na přípravách těch výstav, na té práci kolem toho projektu, protože samozřejmě chceme, aby ten projekt nebyl jednorázový, aby neustále pokračoval a co nejvíce pomohl. Ale jak říkám, všichni jsme na tom odvedli spoustu práce a hlavně to chce mít nějaký nápad v nějakou určitou dobu, takže ono není tak jednoduché vymyslet něco, aby to bylo trošku odlišného od toho, ano, co člověk vidí kolem sebe. Co vy, Aneško, Jane, kývnete na třeba další nabídku od Angela? Tak nám přednost tobě. Jo, určitě, mě to focení hrozně bavilo, výsledek je úplně úžasný a myslím si, že když to pomáhá dětem, tak to jako není žádná chyba v tom. A Jane, vy, který nejste profesionální model, i když se modelingem živíte, tak přijal byste pozvání k dalšímu focení? I vzhledem k tomu, že to focení nebylo úplně nejjednodušší, bylo to fyzicky náročné, a to už Angelo zmiňoval na začátku, tak i přesto jo, přesto s Angelem do toho zase půjdu. Já bych ještě jenom doplnil Honzíka, že náročný to bylo, my jak jsme fotili vlastně v prvorepublikových kavárnách, restauracích, museli jsme tam fotografovat až večer, když bylo zavřeno, takže se kolikrát chtělo třeba od 11 do 5 do rána a podobně. Takže přes noc, takže opravdu náročné. A druhý den jsme si zase normálně pracovali. Každopádně já už vám můžu slíbit, že vás tady do 5 do rána určitě držet nebudu, protože náš čas vymezený pro tento rozhovor je pryč. A vám děkuji moc krát za to, že jste k nám dorazili. Přeju co nejvíce prodaných fotografií, abyste vybrali co nejvíce peněz pro děti, které to opravdu potřebují. Mějte se krásně a určitě se ještě uvidíme.